Ve středu 24. dubna proběhla v Karlovarské Becherově vile tisková konference destinační a informační agentury Františkovy Lázně a společnosti Mastercard. Jejím hlavním úkolem bylo seznámit novináře i veřejnost s výsledky analýzy možností a dopadů na města, jež by měla být brzy zapsána na seznam UNESCO jako pomyslný lázeňský trojúhelník. Koordinování snah o vstup by se tak mělo přesunout do oblasti praktických řešení. Kraj hrál jakousi koordinační roli v celé té nominaci. Původně inicioval vůbec tohle, ten zápis kraj společně s městem Karlovy Vary. A teď jsme se dostali vlastně do podobné fáze, kdy kraj třeba prostřednictvím mojí osoby založil komisi UNESCO, kde se setkávali právě ty všechny nominace, nejenom ta lázeňská nominace, ale i Montan region a daguerotypie z Kynžvartu. A kraj převzal tuhle tu koordinační roli a myslím si, že se mu v průběhu času podařilo ty tři města, lázeňská města, spojit dohromady do jedné platformy, začít aktivně využívat ten svazek obcí, které ty města mají založený. A teď si myslím, že je ta situace, kdy kraj může předat tu iniciativu k těm městům, nadále bude podporovat všechny ty nominace, zřejmě finančně a zřejmě nějak motivačně, ale pokud se to podaří, tak ty města převezmou kompletně iniciativu vůči UNESCO. Představená analýza zároveň zahrnuje i návrhovou část v pěti hlavních oblastech – dopravy a mobility, služeb a infrastruktury, bezpečnosti, životního prostředí a komunikace. Dopady zápisu do světového rejstříku se podle zkušeností z jiných míst projevují v okruhu minimálně 20 kilometrů. V případě našeho kraje se tak jedná v podstatě o celý region. Výsledky okomentovali zástupci dotčených měst. Jenom jsme si potvrdili věci, které v Karlových Varech prostě chybí. To není o tom, že by nás něco úplně překvapilo, ale rozhodně chybí zkomunikování, chybí dostatečná produktová základna a chybí nám ta infrastruktura. Jo, co se týká bezpečnosti, protože tam se řeší i oblast bezpečnosti, mobility a podobně, tak tam si myslím, že to jsou věci, se kterými Karlovy Vary počítali, ale myslím si, že důležitý je prostě ten úplný základ je, když lidé přijedou, aby měli kde zaparkovat a odkud se odbavit. My ubytovací kapacity a tyhle věci veškerý máme nastavený, myslím si, že i produktově a kvalitou jsou Karlovy Vary poměrně stále ještě vysoko, ale je potřeba se připravit na tyhle věci, které město jako nechávalo na později a je evidentní, že se na ně musíme zaměřit teď okamžitě, aby do 2 let byly vyřešeny. Město se zaměří na parkování nejen pro turisty, ale i pro místní. Vzniknout mají odstavná parkoviště pro osobní vozy i autobusy. I nejmenší Františkovy Lázně vnímají jako nejpalčivější problém parkování. Jedním z možných řešení je sdílená doprava. Je to nějaký bike sharing, je to i ten auto sharing a další věci. Budeme se bavit i společně o nějaké hromadné dopravě, protože to je základ, abychom právě eliminovali ty přetlaky, co se týká automobilů a tranzitů. Takže tohle jsou věci, které potřebujeme společně řešit a jsem rád, že jsme se shodli na těchto těch produktech, které je potřeba nabídnout a pak nabízet to své město samozřejmě tak, jak je potřeba, je potřeba společných aplikací, ať už je to pro parkování nebo nějaké bezkontaktní placení, ať už je to i různá navigace v těch daných městech, takže aby fungovaly tyhle ty věci podobně a proto jsem rád, že ta spolupráce takhle funguje. V Mariánských Lázních už učinili některé důležité kroky ke zlepšení situace v parkování, protože i zde je to hlavní potíž. Teď jsme si pod sebe, pod město stáhli zpátky naše centrální parkoviště, které by právě do budoucna mělo být hlavním záchytným bodem pro autobusy. Provozujeme už i přímo pod městem jako městskou společnost parkovací dům a vyjednáváme teď s některými soukromými subjekty o případném pronájmu dalších parkovacích ploch. Takže v tomto směru už jsme trošku dál. Mě při té analýze od Mastercardu zaujala hlavně ta mobilita jako taková a ta myšlenka car sharingu. Ono v tom menším městě typu Mariánských Lázních to udělat jenom v rámci města by asi bylo zbytečné, ale pokud se to bude dělat v rámci možností přejezdu mezi těmi lázeňskými městy, tak to určitě bude mít smysl. Já bych si dokázal úplně krásně představit nějakou flotilu 15 až 20 elektrobusů, elektromobilů, které by mohly projíždět mezi těmi městy. Už jenom proto, že se nám po 5 měsících konečně podařilo ve spolupráci s ČEZem odebřít nabíječky v Mariánských Lázních, takže už je tam máme taky. A musím říct, že to není jenom nějaká okrasa, ale když okolo projíždím, tak jsem poměrně dost překvapen, kolik lidí, ať už jsou to turisti, ale i lidi z Mariánek se tam opravdu zastaví a nabíjí. Analýza Mastercard přinesla i některé překvapivé závěry.
Ve všech třech městech se podílejí na více než polovině útrat hrazených platebními kartami. V Karlových Varech stále převažují Rusové, a to celoročně, v Mariánských Lázních Němci, Britové a Rusové a ve Františkových Lázních drtivě Němci. Zároveň hosté nejvíce utrácejí v hotelích. Ostatní provozovatelé služeb trpí malým počtem platebních terminálů. Posílení tržeb z cestovního ruchu se má podle návrhové části zaměřit na pětici kroků. Navýšením počtu přijíždějících turistů, prodloužením průměrné délky jejich pobytu, zaměřením se na movitější trhy a klientelu, minimalizací mimosezónních výkyvů a také poskytováním komplexních služeb. Strategie se musí tvořit zároveň pro tři hlavní kategorie – občan, turista a lázeňský host. Každý z nich má jiná očekávání a představy. Řada dílčích cílů má být plněna v koordinovaném postupu všech dotčených měst.